Hezký do těch mezírek, jo? Ať tam nejsou žádné mezírky. Ty jahody budeme dávat na ty piškoty. Ano, zase tam dáme krém a zase tam dáme piškoty. A potom zase tam dáme krém? No, asi třikrát, no, takhle. Takhle dlouho, ta voda. Vypadá to hezky. To bude překvapení. Tak, ty tam dáme ten krém zase, dívej. Potom olíznu tohle. Kde ten krém olíznu. Nám, nechme taky. To je do, úplně dobrá dobrota. A jak mám ruce dlouhé? No, vidím. Co? Zase? Jestli tu buchtu budeš chtít zítra do školky na svačinku, anebo si ji sníš až odpoledne doma. Myslím se ve školce. Dobře. Chce by se sem myslela. Ano. Příště si uděláme piškotky domácí, jak bude víc času. Už jsme dělali jednou. Tak. Chce by se sem myslela. No, když tady trošky posuneme je. Tak. No, no, no. Takhle ty si. Tak 500. 500? Jo. Super, šikulka si. Perfektní, dobrá práce. Jsme si kolné holky. Tak jinak dneska obrovský nákup za 3000, protože tam byly dva fláky tady těch ryb. Toho lososa, já chci zpracovat toho lososa tenhle týden, chci udělat jak polívku, tak i nějaký filety, takže ta jedna ryba padne. A vzhledem k tomu, že byl za krásnou cenu v Lidlu za těch, nevím, 350, tak jsem vzala ještě jednu do mrazáku, takže jenom tohle prostě dalo nějakých 800. Že paní se úplně na pokladně zarazila, že říká, ježiš, to máte nějaký drahý, já sama si něco napočítala, a pak říkám, ne, tam jsou ty lososy, ty jenom to bude, tak 800, ona, no, máte pravdu, to 800. Potom tady máme chřest český, z toho jsem měla fakt velkou radost. Blumy, to teď je moje, Bluma je teď moje těhotenský guilty pleasure. A vajíčka jsem musela vzít, bohužel tady ty, protože to jsem paní nahlásila i na pokladně, že tam všichni ty z toho volného chovu měli minimálně jedno vajíčko v tom balení rozbitý a já jsem to tam nechtěla nějak jako přehazovat, stejně jsem potřebovala dvě balení a to tam prostě nebylo. Takže jsem vzala tady ty podestýlkový aspoň. No jinak standardní nákup, tak to jdu pouklízet. Já se vždycky takhle vyskládám a pak to otevřu ledničku a skládám to do ledničky nebo si vytáhnu ty průhledné organizéry. A když jsem to už vytáhla, tak vám to ukážu. Mám tady nějaký mlíka, tvarohy, tom si dělat do práce, vždycky tvaroh s nějakým ovocem, s vločkama a tak. A já chci tentokrát dělat i takovou tu nepečnou piškotovou buchtu, zase moje těhotenský chuť, jsem tady prohlízela kuchařky a když jsem tam na to narazila, říkám jo. Takže sice v piškotech hromada cukru, ale prostě uděláme, dám tam nějaký tvaroh za kysačku, nebo jsem tady vzala pak ještě smetanu, tak uvidím, jak to vymyslím. Potom jsem vzala nějaký kefíry, jinak sírový tyčinky Adelce. Pak nějaký kostky, protože budu dělat risotto a začátkem příštího týdne budu dělat špagety, takže mám tady jak ajdám, tak goudu. A je to zhruba na 10 dnů, uvidíme, někdy prostě toho zbyde víc, někdy míň, no záleží, pak já třeba zvracím, no takže je to různý. Pak tady jsem vzala vídeňský párky, vzala jsem tady ty ginger shoty, vzala jsem máslo, tady ten palouček, potom jsem vzala dvě tady ty proteinové tyčinky, zase to mohu třeba do práce nebo tak. Potom jsem vzala tady tu mortadelu, tu jsem měla jako dárek nákupu a celkově musím říct, že mě minule fakt jako překvapil. A myslím, že to je Lidl i minule, že jsem měla slevu nějakých, nevím, 80 korun a teďka jsem při nákupu na tisícovku měla slevu 100, což jako už je pěkný. A když tam jako člověk nechá tady, nevím, osmičku 100% měsíčně, tak jako ta 100 potěší. Potom jsem vzala, beru tady ty Pure šunky kuřecí, dvě nám spíš jako z Aďu, Tomovi tady tu kladenskou pečení a potom jsem vzala jednu anglickou slaninu. Pak jsem vzala jeden takhle, tady ten sýr, zakysačky, co dělat pomazánku, protože nám přijde návštěva, ale vzala jsem i tady tu lososovou, jsem si říkala. Pak tady máme humus Aďu, tohle taky patří do ledničky, my dáváme čokoládu do ledničky, kdo nevyzkoušel, tak neví, jak je to dobrý. Ale vzala jsem tady ty, teda je to čistě mléčná, já nemám ráda hořkou, takže čistě mléčná, tady ta bio mám i ráda. Pak tady mám nějakou právě klobásku na ty, nějaký prostě očka udělám, nevím něco, co vymyslím. A co jsem neříkala, jo, a pak jsem vzala ještě v rámci právě těch hotovek a rychlých dělat tady ty kynutých nedlíky. Já prostě, jak někdy se zaberu do práce doma, tak potřebuju třeba rychle něco vytáhnout, dálka má oběd ve škole, tak tady mám třeba kynutý knedlíky nebo třeba na nějakou večeři.
Tady máme takhle ovoce, zeleninu, máme ještě doma hromadu jablek a pomerančů, kiwi, takže jsem vzala už jenom nějaký blumy. Adelka chtěla jahůdky, taky bereme snad po každý hrozno a banány, to je taková klasika. A potom jsem se těšila, že už bude chřest a taky, že byl, takže jsem vzala chřest, chci k tomu udělat holandskou omáčku. A to si dáme teda jenom my s Aďou takhle někdy večer, protože takový jídla tom nejí. Mám tady krásný velikánský červený papriky, tak jsem vzala jenom dvě. A ještě jednu okurku máme v lednici, tak jsem vzala druhou. Vzala jsem celery, myslím si, že moje těhotenský žaludek by to už mohlo zvládnout, ale já mám ten celer strašně moc rád, že si to odšťavním právě s nějakýma těma jabkama a pomerančema, co tam máme, takže to se těším, že si takhle udělám. A potom jsem vzala nějaký velký rajčata, ještě šery máme v lednici a tady ty krásně vonily. Oni jsou ze Španělska a voní fakt jak od babičky ze skleníku, takže jsem jich vzala jen takhle pár, protože chci dělat tortily, tak jenom tady ty velký a to stejný ten salát. Líbu vzala tady ty mletý masa, zase jsem nemusela brát dvě, na tenhle týden to určitě nesníme, ale budeme dělat právě to risotto. Potom zase, jak jsem říkala, ty špagety chci dělat, takže to jsem vzala rovnou na příští týden, protože to bylo v akci a vypadalo to moc pěkně, to nějaký XXL balení, takže jako mám tady už maso i na příští týden. Ještě pojedeme na farmu asi zítra ráno pro brambory a mrkev a nějakou ještě kořenovou zeleninu, takže to jsem nebrala. Ano, tatínek tam zajedl zítra, víš, na otočku pro brambory těžký, ať já to netahám. A ještě tady musím pouklízet a doplním to teda. No, takže ještě tady nějaký zbytek právě, že tady takový jako ošklivý už jablíčka, tak ty chci právě odšťavnit. Kávovaru jsem si udělala kafe, jak jinak. Každopádně nám přišel nový kávar, je to kávar Latte Go 5500. Já jsem určitě nečekala, že by ten posun od toho předchozího kávovaru byl nějak jako skokový, ale vlastně docela je. My jsme předchozí model, vám ho tady vypíšu, to bylo myslím 5000. Tady ten model je jednodušší na ovládání, což já mám strašně ráda, upřímně prostě jakýkoliv takovýhle přístroj, který používám prakticky tak jako denně nebo při tom běžným režimu, tak já strašně nerada nastavu nějaký jako čudlíky, složitosti a fakt jako ráda přijdu, zmáčknu, dám tam skleničku, doplním mlíko, maximálně vodu a prostě zmáčknu tlačítko a už to funguje tak, jak to mám přednastavený. A tady se to dá ještě různě ponastavovat, když třeba přijde návštěva, protože většinou u nás dělá kafe Tom. Moc se mi líbí design tohohle nového kávoru, fakt mi to přijde jak z nějaké kavárny, jak je to takhle vepředu ten display. Tak je úplně jednoduchý na to ovládání. Máte tam nahoře několik nápojů vybraných, takový ty nejčastější. A potom si můžete v nastavení vybrat ještě x dalších různých. Taky, co třeba často využívám, tak Adelka má ráda jenom čistě našlehaný mlíko, takže právě najedu do nastavení a našlehám jenom čistě mlíko, takže to je taky úplně jednoduchý. Musím pochválit, tak je ta chuť, protože samozřejmě záleží na tom, jakou kávu si tam dáte. Ale my chodíme strašně rádi do jednoho bistra a já jsem si vyprosila, co tam dávají za kávu a tu stejnou jsem si koupala domů, ale bohužel ta chuť prostě stejná nebyla, protože tam mají kávovar za 100 tisíce, takový ten velký červený italský, teď nevím tu značku, ale určitě víte, o čem mluvím. A teď, když jsme to nasypali do toho nového, tak to chutná fakt velice podobně, řekla bych až jako stejně, nemám tady prostě vedle sebe takhle na ochutnání, ale tím, že si to ten kávar namele sám, fakt to hezky voní, ona tam dá dát i mletá káva, ale my tam dáváme ty celý zrna, tak fakt je výborná. Je to sice na domácí používání, ale zároveň taková malá domácí kavárna tady u nás, krásně tady hezky provoní, jak to namele. A co taky, když jsme u toho mletí, tak velký benefit je ten, že není tak hlučný. Jsme předchozí model měli hlučnější rozhodně a tady, když jsme to začali mlít, tak jsem byla fakt překvapená, že je to opravdu tichý. Takže, protože já si pamatuju, když se Adelka narodila, tak jsme si pořizovali první kávovar domů s prvním dítětem a když vlastně byla malinkatá, tak se bála takových těch zvuků toho mixéru a kávovaru, takže tam máme takové vzpomínky s tím spojený, kdy u tom držel na rukách a ono to začalo mlít, tak s ní jako ho psal a ukazoval, že to je vlastně strašná sranda, jaký to dělá rachot a ona u toho měla radost. A tak jsem říkala zase s druhým dítětem, teďka máme druhý kávovar,
po 4 letech a myslím si, že tohle ani dělat nebudeme muset, protože opravdu je tichý. Tohle asi zase ještě u toho mixéru, ale fakt v tom letí je tichý, takže to je úplně, úplně super. Taky ta údržba je úplně jednoduchá, ta byla jednoduchá i u předchozího modelu od Philipsu, ale tady je taky úplně stejně, z boku nalíváte vodu, předtím byla, teda my jsme ji předtím plnili vrchem, tady se vrchem plní káva, ty zbytky z té kávy, tak to se taky jednou za čas vyčistí, ale není to potřeba nějak úplně jako extrémně často, takže tohle většinou nechávám na Tomovi, nevím, jak často to čistí, jednou týdně bych řekla, jednou za 14 dní, záleží, jak často si děláme kávu, někdy jsme třeba delší dobu pryč, takže samozřejmě to je potom za delší dobu. Taky se tam dá zapnout úplně nějaký velký čištění, to takový automatický a pro někoho, kdo nechce se zabývat tím mletím a nějakýma prostě konvičkama a speciálníma rituálama okolo kávy a takovým tím pákovým kávovarem, který jsme taky teda měli, ten jsme si pořídili taky asi 5 let zpátky, ale mě to prostě strašně nebavilo, myslela jsem, že mě to bude bavit, ale nebavilo mě to. Bylo to takový zdlouhavý, a když vám přijde návštěva prostě o x lidech, tak je to fakt takový zdlouhavý a tohle mě baví prostě daleko víc, zapnu čudlík a mám prostě dobrý kafe, takže já vám ještě ukážu ty nápoje, co tam jsou. Tlačítkem zapnutí zapnete, on se zapne, rozsvítí se tady takhle ikonka a potom už si jednoduše vybíráte ty druhy těch nápojů, ať už studených, tak teplých. Je to rychlovka od toho zapnutí po to hotový kafe. Takže tady takhle nahoře máte ty základní nápoje, které se asi točí nejvíc. My většinou jedeme cappuccino a latte, já teda třeba latte, ještě se těším, až si potom v létě udělám ice latte. A každopádně tady rovnou už mám přednastavený svoje nějaké nastavení, můžete si přepínat i takhle mezi profily, takže buď žlutej, zelenej, modrej, červenej, je jich tady X. A už tam máte právě ty svoje přednastavené volby, takže pokud máte, nevím, 4 členy domácnosti, kteří mají rádi latte, ale každý trošku jinak, třeba někdo silnější kafe a méně mlíka, nebo naopak někdo slabší a víc mlíka, tak si tady prostě může nastavit 4 profily. Ale samozřejmě, když nám přijde návštěva, tak s tím můžete i takhle šachovat, takže teďka si třeba přidám takhle kávu, kolik tam chci. Potom si tady přidáváte vodu, jaký množství vody, já tam mám takhle 40 ml a přijdu vedle a tam mám takhle mlíko, to mám těch 340 ml, úplně to největší množství. Potom tady je takhle more drinks a tady máte buď horký nebo ledový, já dám teda ty horký a tady právě jedu úplně dolů a třeba vybírám Adélce to spěněné mlíko, můžete jenom čistit horkou vodu, když si děláte čaj, taky využívám. Tady kafe, kréma, ristretto, lungo. Tak ještě dám ty ledový a tam je takhle zase všechno ledový. Americano, kafe, kréma, cappuccino. Tady máte potom ještě další nastavení, právě třeba tvrdost vody, tam to nastala, protože máme velice tvrdou vodu. To je potom podle toho se řídí nějaký odvápňování a další věci. A tady takhle vidíte třeba podsvícení displeje a x dalších nastavení. Vpravo se doplňuje voda, mlíko jsem ukazovala a tady nahoře je takhle část právě na tu kávu. Ještě jsem vám chtěla ukázat, že to má několik čistících funkcí, třeba proplach tady té nádobky na mléko, takže se dá clean a rychlý proplach, může tam dát odvápňování nebo odstranění kávového oleje a nebo aqua clean celkové čištění. Takže já dám ten rychlý proplach. Který má taky rychlý zapnutí, to znamená, že jen zapnu, zvolím si nápoj a až potom se zahřívá, takže u toho nemusíte stát. Takže kdo nemá trpělivost nebo někam spěcháte, tak můžete zvolit takhle quick start. A já už zvolím takhle latte macchiato, mám tam ten svůj profil, takže mi udělá kávu přesně tak, jak ji mám ráda. Já si teďka dávám bez kofeinu, Tom pije klasiku. Tak hotovo, vezmu si kafe a teď, když přístroj vypnu, tak se celý pročistí a už není potom potřeba, aby se pročišťoval na začátku, takže je to rychlejší. Hotovo. Já vyčistím nádobku na mléko a je to. A za nás doporučujem, protože jako 4 roky odzkoušený jel tady fakt jako denně některý dny, kdy jsem nespala a v noci kojila a tohle je ještě víc upgradeovaná a vymakanější verze, hezčí, mě se fakt jako líbí o dost víc. Scháním, napište do komentářů a jdeme dál na video. Ty si toho dneska stihla hodně, ty úterky jsou náročný. Já jsem vám to asi nějak jako neříkala, protože jsme se dlouho tady neviděli a moc nekomentuju nějaký zdravotní stav a další věci, ale já už půl roku dělám Adélce.
Ano, Miláčku, papej, prosím, jo? Já už půl roku dělám Adelce svačinky do školky sama, protože školku máme super, akorát s těma svačinama jsem úplně nebyla spokojená. A Adelka musí mít víc vlákniny ve stravě, takže svačiny dělám sama. Dneska je teda trošku sladší verze, většinou má nějaký pečivo třeba na slano, ale přála si teďka z marmeládu, takže tady má můj domácí toastový chleba, ve kterým je právě přidaná ještě vláknina. Má tady nějakou zeleninu, nějaký oříšky, sírovou tyčinku a potom ještě ze sladkého tady má nějaký sušený ovoce a nějaký, no prostě tady ty tyčinky ze sušeného ovoce, zeleninku. A na snídaní bude mít fermentovanou ovesnou kaši. Takže to, takhle to většinou vypadá, že tady mám takhle tři regálky a tady jsou třeba různý palačinky nebo prostě něco víc sacharidovýho, aby neměla hlad, nějaký kus pečiva, nějaký kus chleba nebo právě takhle toustovýho chleba. A potom tady je vždycky jedna zelenina, ovoce, potom nějaký třeba ty sírový tyčinky má ráda, nějaký oříšky vždycky vybíráme, vlašáky, teďka už i. A recept na toast, jak vám dám dolů, já dělám jenom podle neplecha na plechu, je to strašně jednoduchý a právě tam dávám i trošku pohankové celozrnné mouky a vlákniny, aby to měla Adélka vyživnější než někde z obchodáku, že jo. A ty co, na co čekáš? Taky na dobrutky, že? Tam mám nějaký plán týdenní, odškrtávám si. Kytička z narozenin, narozenin jsem měla před týdnem a je nádherná, ještě krásně drží. To mi vybrala takovouhle luční a vlastně já na ní nevidím úplně, jako že by ještě usychala, jo? Tak což jako je pro mě docela nečekaný, protože ty luční většinou jako odejdou hnedka. Ale teda je nádherná, ještě krásně drží, jsou tady i nějaký eustomy, co jsme měli na svatbě. A jinak to zvolil takhle lučně a sám to vybíral, paní mu to pak jenom svázala dohromady, takže moc šikovnej. Večerní rutina, no, koupání a tak. Po školce do Vraně máme volný odpoledne, jsme toho využili. A já čekám na něco dobrýho, ať já má zmrzlý.